V prvním letošním zápase hostil vsetínský mladší dorost hrající Elliot Extraligu na domácím ledě Celek HC Vítkovice Steel. Hostům v modrých dresech se v první 20-minutovce dařilo a zásluhou Slánského ve 13. a Kavky v 16. minutě se ujali vedení. Domácí na svého tabulkově silnějšího soupeře nestačili ani ve druhé části, i když se jim podařilo ve 13. minutě z hole tydlačky vsítit alespoň jednu čestnou branku. Byl to ovšem vítkovický Kavka, který takto znovu posunul hosty o dvě branky do vedení. Hned v úvodu třetí třetiny se o dokonalý rozklad v domácích řadách postaral svou rychlou trefou opět Kavka. I když se žlutozelení následně vypěli ke snaze o dorovnání nepříznivé bilance a dokázali hosty na nějakou dobu zatlačit do jejich obraného pásma, z občasných pokusů o střelu se jim však kýžený povzbuzující prostředek v podobě alespoň jedné branky vyronit nepodařilo. Byli to naopak vítkovičtí, kteří vsetínský útok 8,5 minuty před závěrečnou sirénou dokázali přetavit ve vlastní steč, kterou úspěšně zakončil Rudl. Další rozpačité útočné pokusy, ať na jedné či na druhé straně, už nic nového nepřinesly. Vítkovice si proti bezzubému domácímu celku své vedení ubránili a vyhráli tak celkově nad Vsetínem 5-1. V neděli zajížděli žlutozelení do Olomouce, kde se na nich domácí vyřádili vysoko 12-6.